Vážení rodiče, milí slaňáci, já jsem rád, že po roce se opět můžeme pozdravit při slavnostech světla. Bohužel očekával jsem, že už se uvidíme naživo a že si opět vychutnáme tu krásnou atmosféru, kdy zaplněné Slánské náměstí vykřikuje Budíž světlo, kdy sledujeme pohádky krásné, kdy na náměstí stojí fronty lidí na svařák a všichni si náramně atmosféru užíváme. Bohužel ta realita je jiná, my jsme nemohli jinak a aspoň takto jsem rád, že vás mohu pozdravit virtuálně. Chtěl bych vám všem především v této době popřát pevné zdraví a hodně štěstí, abyste si užili předvánoční čas, jak jenom je to možné. A nyní nastává opět ta kouzelná chvíle, kdy společně rozsvítíme náš vánoční stromek a k tomu nám napomůže kouzelná formulka, tak jak jsme zvyklí, a začneme opět jako vždy na odpočítávání. 3, 2, 1, budiš světlo! Sky!